Víla s kachničkou. Pahnitá cesta k rybníku jdoucí, již valí se mlha tak dech beroucí. Podél ní vynese dřevěné sloupoví, na něm štěbetají vrabčáci hladoví. Sedí jak noty v osnové lince, tam u té cesty k rybníku kuchyňce. Do cesty z oblohy zlehka déšť kape, já před sebou vidím ji v kaluži ťape, kde pomalu, rozvážně, žije tou chvílí, má růžové šatičky, jak mívají víly. V ruce má kachničku, malinkou, žlutou, již vzhůru mi podává rukou zvednutou. Ta malinká princezna krásného jména, to děťátko naše, malá Magdaléna.